Vážení a milí posluchači, pěkný a pokud možno příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnešním pořadem vás budu provázet sám, takže bude hodně prostoru i pro vás, pro posluchače studia Berlín Svobodného rádia. Já jenom zopakuji telefonní číslo do studia 734 807 379. Tak, 734 807 379. Můžete dneska po trošku delší době jak posílat SMSky, tak i v druhé části pořadu potom do studia volat. Určitě bude o čem diskutovat. Jak jsem v pátek již naznačil, tak my se dneska budeme bavit o geopolitické situaci, protože upřímně řečeno, mě politika na té domácí úrovni nějak přestala úplně zajímat. Důvody jsou dva. Za prvé, ty zásadní politické rozhodnutí, které se dějou na té vnitrostátní úrovni, tak přicházejí zvenku, přicházejí z Bruselu a je jedno, jestli je to na požadavek USA nebo kohokoliv jiného, nebo Německa, je to úplně jedno. Přes 80% politických rozhodnutí, těch zásadních, které ovlivňují politickou situaci v České republice, tak neovlivní domácí politici, protože ani nemůžou. To je ten první důvod. A druhý důvod je ten, že drtivá většina naprosto laxních a flegmatických voličů, oprávněných voličů v České republice, ačkoliv jim to říkáme již přes 10 let, vůbec nepochopila, že ta vysoká politika, ta zásadní a rozhodující, se právě rozhoduje na té bruselské nebo evropské úrovni a podle toho také potom vypadají ty volby. A vůbec je jedno teďkon, jestli volby do Evropského parlamentu, které pro mě byly naprostým šokem a naprostým zklamáním, a nebo potom i volby na té vnitrostátní úrovni, ať už se jedná o senát, parlament, a nebo i zastupitelstva či kraje. Je to jedno. Tudíž já zůstávám věrný té geopolitice a z toho důvodu považuji za nutné a za důležité informovat naše posluchače právě o tom dění, které je důležité, které je zásadní a které je potřeba ovlivňovat a měnit. Jak jsem ve středu říkal, tak dnes se vrátím k tématu právě voleb do Evropského parlamentu a k těm frakcím, které tam vznikají, které pravděpodobně zaniknou a podobně. A podíváme se taky samozřejmě na dění i do Spojených států amerických, i na dění v Rusku, protože tyto dvě velmoci, jak Spojené státy americké, tak Rusko, právě mají zásadní vliv na naší politiku. Takže to jenom pro úvod. Víte, ono, pokud 20 zemí členských států z Evropské unie, což je drtivá většina, pokud tito lidé, tito oprávnění voliči, se rozhodli v těch volbách do Evropského parlamentu pro změnu té stávající nebo bývalé politiky, pro změnu toho politického establishmentu,
toho radikálně levicového nebo radikálně levého, je úplně jedno, jak už to nazýváme, tak mě naprosto udivuje a šokuje, že pro tuto změnu se vyslovili oprávnění voliči právě na tom takzvaném vyspělém západě, co se týče Evropské unie. Kdežto na tom uvědomělém, jakože rádoby východě, tak lidé volili to, co tady měli a to, co tady mají. Každopádně dobrou zprávou je skutečnost, že my jsme naštěstí tak jako Česká republika, Slovensko, my jsme malé státy. A co si budem povídat, zas až tolik moc toho ovlivnit nemůžeme. Minimálně na té evropské úrovni. Ona nám to dala Ursula von der Leyenová taky nedávno dost jasně najevo. Proč tomu tak je? Ten důvod první je ten, že my máme naprosto skorumpovanou zemi. Česká republika je jeden z nejskorumpovanějších států v Evropské unii. A ta korupce je samozřejmě politická. A ta korupce je i mediální. Je neuvěřitelné po těch letech sledovat ty obrovské rozdíly ve vysílání veřejnoprávních médií v Německu a v České republice. Ano, německá média, jak ta veřejnoprávní, tak mainstreamová, jsou samozřejmě nakloněna tomuto politickému establishmentu. O tom se nemusíme asi bavit. Nicméně, ta německá alespoň přinášejí ta témata, která tou společností hýbou. A i když ne moc často, tak občas dají zapravdu té politické opozici. Když přinesou zprávy týkající se kriminality, migrantů v Německu a tak dále. To se u nás nemá člověk absolutně šanci dozvědět. To, co se děje v Německu, je z hlediska migrace a z hlediska kriminality obrovský problém. Problém, který si většina lidí v České republice nedokáže ani představit. Protože jim to prostě ta média nejenom, že neřeknou natvrdo, ale ona jim tu situaci ani nepřiblíží. A pokud o tom spravují, tak pouze v kontextu jako takzvaných ojedinělých případů. Tudíž volič v České republice je naprosto odstřižen a odtržen od těch zásadních informací, které potřebuje k tomu, aby měl komplexní obraz o té politické situaci a mohl se na základě reality a faktů rozhodnout, komu ten volební lístek do té urny hodí. Další věc, která je naprosto nepochopitelná, tak je skutečnost, že tady prošel v České republice ten obrovský podvod s korespondenční volbou. Tady měli být lidé okamžitě v ulicích, v každém městě, a tady měla být taková, ale taková demonstrace nebo takový odpor, který tenhle systém politický ještě nezažil. Bohužel, lidem je to tak nějak jedno. Mám naprostou alergii na to,
když se dneska někdo ohání 17. listopadem roku 1989 a tím, za co bojoval v té době. Protože tito lidé, kteří o tom dnes hovoří, tak dělají všechno proto, aby jsme se vrátili, ne aby jsme se vrátili, aby jsme přešli do doby, která je ještě mnohem horší než to, co tady bylo před rokem 1989. A já se vůbec nedivím dnes lidem, zejména těm starým ročníkům, kteří tvrdí, že za toho minulého režimu bylo lépe. Ono totiž, když si srovnáme tu totalitu, tak dnes začíná být opravdu horší, než byla před tím rokem 1989. Samozřejmě toto pokrytectví zaznívá zejména z těch kavárenských kruhů. A já se divím, že lidé, zejména mladí, protože o ty zejména jde, takže si nechali tento podvod vsunout pod nos. A že je jim to úplně jedno. Opět je to ale dobrá zpráva, a to ta, že tenhle ten režim, takzvaně levicově liberální, končí. Pomalu, ale jistě končí. Je mi to líto a považuji to za velkou ostudu, že se k této změně postavili lidé v České republice laxně. Respektive, že se vůbec nesnaží o tuto změnu. Myslím teď takovou tu většinu. Ale to nevadí, protože se o to postarali okolní státy. Tak jako vždycky. Ono to nějak dopadne, on to za nás někdo vyřeší. A my si dneska budeme povídat o tom, jak ta změna probíhá a co můžeme čekat do budoucnosti. Rovnou říkám, že ta budoucnost nebude, ať zůstane tento establishment politický, nebo ať už se změní, tak ta budoucnost nebude nějak valně růžová. Důvodem je zejména ekonomika a důvodem jsou napáchané nedozírné škody, které zde napáchal zejména Petr Fiala a jeho vláda. Tak obrovské zadlužení státu není pamatováno ani v historii Československa, ani samostatné České republiky. A samozřejmě tyto dluhy se budou muset nějakým způsobem splatit. Pokud někdo tvrdí, že státní dluh nehraje v globální ekonomice roli, protože se to vyučuje na našich vysokých školách ekonomických, tak velmi brzo v horizontu několika málo pár let pozná, že se hluboce mýlil. Protože tyto dluhy, tento život na dluh, už končí. A je otázkou, jak se k tomu lidé, samozřejmě prostřednictvím svých politických volených zástupců, postaví. Dnešní vysílání jsem si udělal, nebo jsem si udělal, jsem naplánoval sám, protože je potřeba, nebo mám potřebu posluchačům nastínit skutečnost, že legrace už opravdu skončila. Skončila. A my stojíme na rozcestí. Na rozcestí,
které určí, jestli pojedeme dál tu destruktivní politiku, anebo jestli najedeme opět na reálnou politiku, na tržní ekonomiku, žádné pseudosocialistické plánování a la EU a podobný nesmysly, které nás stojí obrovské peníze, obrovské zadlužení a vedou nás přímo do ekonomické skázy. K tomu jednu věc. My se tady dlouhodobě bavíme o agendě 2030 udržitelného rozvoje. O této agendě se na rozdíl už i teď od toho Německa český posluchač nebo posluchač v České republice nemá šanci dozvědět vůbec nic. Přitom všichni víme, že agenda 2030 udržitelného rozvoje obsahuje klima, to znamená Green Deal, obsahuje takzvané dostupné zdraví nebo zdravotnictví pro všechny, což nám ukázali při covidu a těch covidových včeličkách. Obsahuje samozřejmě gender a podobně. Teď jsme měli duhový měsíc. Tato šílená propaganda v New Yorku, tam já na síti X běhali takový videa, ze kterýmu se chce jednomu zvracet, když tam na ulici v rámci toho pochodu hrdosti v nafukovacím bazénku dva dospělí muži po sobě močí a ještě se přitom orálně uspokojují a podobně. To je všechno, co většina voličů v této republice prostě svými rozhodnutími ve volbách zjevně chce a považuje to za normál. Agenda udržitelného rozvoje není nic jiného, než prostředek k tomu, aby byly státy, které se do této agendy zapojily. A pozor, tady není důležité to, že se do ní zapojili, ale tady je důležité to, do jaké míry ji provádějí. Tak je to prostředek k tomu, aby tyto země byly vychuzeny, ekonomicky a finančně vyrabovány a naprosto zlikvidovány. A jejich politika, aby byla přesunuta na bedra politiků centralistických. A je úplně jedno, jestli se bavíme o Bruselu, nebo o OSN, nebo o Davosu, je to úplně jedno. Tuším, že to bylo v České televizi. Myslím, že pana Turka tam vyslýchala nějaká moderátorka. To je naprosto nepodstatný teďkon. Podstatný je, co ta moderátorka řekla. Ta moderátorka prohlásila, že se všechny členské státy OSN připojily ke Green Dealu a k této zelené agendě. A že tuto agendu všechny tyto členské státy, kterých je přes 160, plní. Dokonce i Indie, že ji plní, protože si dala za závazek do roku 2030 všechny autobusy, které v Indii jezdí. Prosím vás, podívejte se na mapu a nebo na Wikipedii, jak je Indie velká, kolik má lidí. Tak, že do roku 2030 budou všechny autobusy v Indii jezdit na baterky. Prosím vás, Green Deal není o tom, že budou jezdit auta nebo autobusy na baterky. Green Deal je zejména o tom, že vám povypínají velký zdroje energie, to znamená uhelné elektrárny, a je úplně jedno, jestli je máte odsyřený, tak jako jsme je měli, nebo je máme my, který prostě to nejsou tak škodlivý. Tady jde o to,
aby ty státy v podstatě najeli na tu takzvanou zelenou energii. Na zelenou energii, která je naprosto nedostačující, naprosto nestabilní a naprosto k ničemu. Proč? Protože když vytvoříte něčeho nedostatek, tak vám ceny té komodity nebo té služby vylítnou neúměrně vysoko. No a kdo na tom vydělává? Vydělávají na tom ti, kteří vyrábějí soláry, kteří takzvaně poskytují energie a podobně. Proč? Protože jim například vyletí ceny akcí. Ono to není jenom o tom, co vyberou od lidí, o co je okradou. Ono je to hlavně o tom, jak se k tomu staví ty podvodné burzy a další různý tyhle ty věci, které vedou jenom k těmhle těm obrovským podvodům. Ono by to nešlo bez korupce. Taková Indie, když se k tomu vrátím, tak je sice hezký, že bude mít elektrobusy, který jí mimochodem zaplatí Němci, jo? Kteří odvádějí peníze největší plátci do evropského rozpočtu. Jo? A největší plátci také těch různých rozvojových pomocí. Takže Indie dostane samozřejmě přes nebo skrze tuto rozvojovou pomoc elektrobusy. A když se podíváte trošičku blíže, tak Indie je jeden z nejšpinavějších vůbec zemí, jaká je. Když se podíváte na tamní řeky, jak se do nich háže odpad. Když se podíváte na oceány, kde Indie vyváží odpadky do oceánů. Samozřejmě nebudu tady vůbec mluvit o uhelných elektrárnách a podobně. Tak v tomto směru Indie nedělá a neudělá vůbec nic. Protože jí na to ty prachy prostě nedáme. A paní moderátorka právě v tomto samozřejmě měla pravdu, že budou mít ty elektrobusy, ale neměla pravdu v tom, že Indie plní agendu udržitelného rozvoje, tedy tu část týkající se klimatu. Neměla v tom pravdu. Protože na rozdíl od Evropské unie a například takové země, jako je Chile, tak nikdo, žádný jiný členský stát OSN tu agendu udržitelného rozvoje neplní na 100%. Některé z nich dokonce ani na 10%, a pokud se bavíme o státech v Africe, tak ty na to kašlou úplně. Pokud na to nedostanou peníze od toho takzvaného západu. A oni to ani nechtějí, protože už mají plné zuby toho, aby se jim západ vměšoval do jejich hospodářství, do jejich způsobu života. Já se tomu vůbec nedivím. Naopak, já tento odpor podporuji, protože ty investice takzvané, které tam od toho západu jdou na tyhle ty nesmysly, naprosto šílený nesmysly, tak vedou i k utužování politické moci a to Afričané moc dobře vědí. My jsme o tom docela dost diskutovali s jedním velvyslancem nejmenovaného afrického státu právě v New Yorku. Mají toho
plné zuby. Jediná Evropská unie prostřednictvím Ursuly von der Leyen. A Ursula von der Leyenová to jasně řekla, když před 5 lety nastupovala jako šéfka Evropské komise v jejím prvním proslovu, který měla, ona jasně řekla, že Evropskou unii, z Evropské unie udělá ten příklad a toho tahouna právě co se týče dosažení cílů, těch klimatických cílů a nejen jich. Za 5 let, podívejte se na to, jak za 5 let Evropa vypadá. Zadluženost příšerná, korupce ještě horší, energie, to vůbec nemusíme snad ani o tom hovořit, průmysl jde úplně do háje, a to nejen v Německu, ale samozřejmě i u nás. A komu tečou ty peníze? Kam putují ty peníze? Ty takzvané investice. Takže v tomhle tom měli možnost právě občané České republiky trošku zamíchat kartami. Nicméně to, že dali tolik hlasů Fialově pětidemolici, byl pro mě naprostý šok. Úplně naprostý šok. Co mě nepřekvapilo, tak, že zvítězil Babiš, protože lidé v této republice samozřejmě, jak jsem od mnoha z nich slyšel, šli takzvaně na jistotu a hodili to prostě Babišovi. Ono je to logický, protože Babiš a jeho ANO je velice silný politický hráč na národní úrovni a kdo má sílu, tak zaručuje i stabilitu. A zatím lidé právě šli. Nezůstalo, možná, že toto rozhodnutí nebylo úplně tak nejhorší. Ať z toho negativního přejdu teďkon do toho trošičku pozitivního. My víme, že Andrej Babiš za dob covidu, a je mu to teď vyčítáno všude možně, prováděl na legislativní úrovni naprosto šílené věci, které nemají vůbec nic s demokracií, ale které i hodně z velké části porušovaly ústavní práva občanů. Ano, to je pravda. Je to neomluvitelné a je to samozřejmě situace, do které už se asi nikdo z nás nechce nikdy dostat. Co se týče Andreje Babiše, když se vrátíme zpátky do toho covidu, než přejdu k té současné situaci, tak když se nad tím člověk zamyslí, on byl ve vládě. Stejně tak, jako byl u moci ve Spojených státech amerických Donald Trump. A do toho jim hodili právě politicky tento covid. Ale teď je jedno, jestli to bylo záměrně, nezáměrně, nebudu vůbec diskutovat o covidu jako takovým. Co je ale důležitý, tak když se na to já osobně podívám zpětně, tak Babiš se dostal do velice, řekněme, svízelné situace. A nebyl to jenom on, byli to i jiní politici v jiných státech. Já jsem schválně zmínil Donalda Trumpa, protože jeho všichni znáte. A tady se na politické úrovni začala dít jedna věc. Opozice, tehdy tvořená samozřejmě TOP 09, ODS a dalšími,
tak začala vyvíjet obrovský tlak na vládnoucí ANO. A nejen ona, ten tlak přicházel zejména i z Bruselu a z Berlína a i ze samotného WHO, tedy z OSN. A vzhledem k tomu, že máme média, která jsou samozřejmě poplatná režimu, tak tu hysterii začala velice ráda a velice silně šířit. A teď se postavte do role člověka, který stojí v čele státu. Jeho politická strana má zodpovědnost za ten stát. A opozice a média začnou na vás chrlit, že jste nedůsledný, že v pandemii toho děláte málo a že kvůli vám umírají lidé. Pod takovýmto tlakem vládnout nebo vůbec provádět politiku je, řekl bych, velice obtížné až téměř nemyslitelné. Protože si pamatujeme na tu hysterii a Češi bohužel jsou v tomhletom teda vynikají, kdy jeden donáší na druhého. V tom případě to bylo, když někdo neměl roušku, tak ho hned udali a podobně. Nemusíme to tu rozebírat. Tak za tohoto stavu z politického hlediska, prosím vás, je to můj názor, pro mě bylo logické, že Babiš bude muset nějakým způsobem tuhle tu jejich hru hrát. Protože měl dvě možnosti. Buď s nima tu hru bude hrát, anebo odstoupí a přenechá tu vládu pětikolce. Když si to vezmu zpětně, tak my máme ten COVID za sebou a i když tady došlo k určitému zadlužení státu, tak ty peníze, a to je prosím vás to hlavní, ty peníze, které Babiš si tak říkajíc vzal na dluh, tak je investoval do občanů a do firem. Na rozdíl od Fialy, který ty peníze, který si půjčuje, tak je vyvádí ven z této republiky. A to je ten hlavní rozdíl. Já se samozřejmě nezastávám Babišovo kroku v době covidu, i když se dvakrát minimálně, co jsem postřehl, jednou to bylo u Xavera a jednou to bylo snad na jeho profilu, nevím, nebo v nějakých jiných médiích, tak kdy se za to omluvil. Každopádně z politického hlediska já trochu pochopení pro určitý kroky mám, ačkoliv já osobně bych to tý pětikolce tehdy na tu hlavu asi hodil a řekl bych jim, tak ukažte, co umíte. Jenomže tady je problém ten, že pokud by se k moci tehdy dostala pětikolka, tak nejenom, že by ty opatření takzvané byly ještě ostřejší, nejenom, že by se tady schválily zákony, které by ještě více zeštíhlily ta občanská základní lidská práva a podobně, ale ta zadluženost by byla naprosto drastická. A hlavně ty peníze, které šly na základě toho zadlužení, tak by nešlo na naše tuzemské firmy ani do občanů v této republice ani koruna, ani cent. Tím jsem si naprosto jistý. Možná, že právě tohle byl důvod, proč to Babiš nepoložil.
Takže tohle je trošičku návrat do minulosti, do politické minulosti, na kterou navazuje politická budoucnost. Jak všichni jste zaregistrovali, tak Andrej Babiš vyhrál volby. Vyhrál evropské volby. Jeden z těch důvodů, jak jsem říkal, byl z mnoha části nebo od mnoha občanů taky takové vyjádření protestu proti Fialovi, proti tomuto šílenému, destruktivnímu politickému establishmentu. A proto já nevidím v podstatě tyto kroky od lidí jako nějakou úplnou katastrofu. I když samozřejmě je velice škoda a je to špatně, jak dopadlo SPD. Protože jak to tak vypadá, a to už navazuje na ty aktuální věci, nebo na tu aktuální situaci, tak ID frakce v Evropském parlamentu se s největší pravděpodobností zřejmě rozpadne. Ono to ještě není úplně jisté, protože tak, jak jsem říkal, a říkávám to také dost často, v politice žádné přátelství neexistuje. Tam existují jenom zájmy a ostré lokty. A Meloniová dostala od Ursuly von der Leyen pěknou ťavku, protože Ursula von der Leyen jí vrazila politickou kudlu do zad. Takže z velkých kámošek už zas tak velký kámošky teď nejsou. Máme tady samozřejmě Francii, Marine Le Penovou, nebo Marine Le Pen, která v určitých ohledech právě s Meloniovou koketuje politicky, což není zas až tak překvapující, protože přeci jenom ta jejich politika není zas až tak hodně vzdálená. Potom tady máme Gerta Wilderse, který minulý týden konečně tedy se mu podařilo podepsat protokoly a má tedy sestavenou v Holandsku novou vládu. No, pak tady máme SPD s jedním poslancem, s Ivanem Davidem, kterého si velice vážím. Já když jsem viděl ty jeho videa přímo na stránkách právě Bruselu nebo Evropského parlamentu, on je během 2 minut, on dokáže opravdu říct naprostá fakta a dost teda tvrdě. Škoda, že ty videa nikdo dál nešíří, ale to bohužel neovlivníme. No a pak tady máme Salviniho, který taky je v ID frakci. A co se nyní děje? Samozřejmě nejenom Babiš, ale i Orbán a i Kikl, což je rakouská FPU, tak tito tři pánové ve svých zemích, tedy v České republice, v Rakousku a v Maďarsku, vyhráli právě evropské volby. Všichni tři jsou vítězové ve svých zemích evropských voleb. A nyní tedy zakládají Robert Kikl z FPO, Viktor Orbán z Fideszu a Andrej Babiš z ANO novou frakci v Evropském parlamentu, která se jmenuje Patrioti pro Evropu. V neděli ve Vídni podepsali potom manifest, který zejména obsahuje znovu dosažení národní suverenity, boj proti nelegální migraci a změny v Green Dealu.
No a všichni se shodují na mírovém řešení konfliktu na Ukrajině a odmítají další prohlubování konfliktu dodávkami zbraní na Ukrajinu. Tím se liší od politického establishmentu a od těch takzvaně pseudokonzervativních stran, mezi které můžeme řadit lidovce, a teď nemyslím jenom naše, ale i na celé evropské úrovni, v té zatím největší frakci EKR. Protože tady je totiž situace, kdy konzervativci díky těmto posledním volbám v Evropském parlamentu dosáhli nadpoloviční většiny. Jenže problém je v tom, že spousta z těchto konzervativců, rádoby konzervativců, se pouze tváří jako konzervativci. Přitom to žádní konzervativci nejsou a hlasují podle toho, jak si přeje Uršula. A to je samozřejmě špatně, protože tím zrazují minimálně svoje voliče. Každopádně už jenom fakt, že většina lidí na většině území Evropské unie právě volila ty konzervativní strany, a teď nerozděluji to, jestli dávali hlas těm falešným konzervativcům nebo skutečným, tak už tento fakt ukazuje na to, že Evropané, většina Evropanů, znovu zopakuji, 20 ze 27 států Evropské unie, tak chtějí změnu. No a na té konferenci mluvil samozřejmě jako první Robert Kickl, který tam přivítal jak Orbána, tak Babiše. A bylo vidět, že zejména Orbána on si velice cení a skutečně neskrýval tu radost nad tím, že Orbán přijal, nebo že se s Orbánem vůbec dohodli na vytvoření této frakce. No, Orbána představil Kickl jako klíčového spojence, Babiše potom označil za bývalého a potenciálně budoucího předsedu vlády České republiky. Ono to má i svoje opodstatnění a svůj důvod. Na rozdíl od nás, tak lidé v zahraničí si všímají politického dění u nás a to i samozřejmě na té politické úrovni a vidí, sledují, jaké jsou zrovna trendy. A počítají s tím, že pětikolka se k moci už nedostane. Víte, já jsem tady trošičku skeptický právě kvůli té korespondenční volbě. Protože pokud 600 tisíc lidí před schválením té korespondenční volby mohlo zasílat ze zahraničí své volební hlasy, tak teď díky těm druhým, třetím pokolením a podobně všechny tyhle ty nesmysly, co oni tam vymysleli, tak já si myslím, že to může být mnohem, mnohem více. Jsem napsal na Facebooku, že to může být klidně i milion. Se tam jedna paní mohla z toho úplně zbláznit, že kde jsem přišel na ty čísla. Tak já tý milý paní vzkazuju, že před korespondenční volbou to bylo 600 tisíc lidí. 600 tisíc. Po korespondenční volbě to bude hodně přes ten milion. Může být. Nicméně pořád jsem přesvědčený o tom, že volby nakonec rozhodnou hlasy zejména lidí v této republice. Tam už nebude záležet jenom na tom, kdo komu dá svůj hlas,
Ale tam už bude záležet na tom, kdo vůbec a kolik lidí k těm volbám přijde. Pojďme zpátky k té konferenci. Samozřejmě Kikl i o Babišovi prohlásil, že je proti migraci masový a tak dále. Nicméně také tam prohlásil, a prohlásil to i Orbán, že cituji, dnešek se zapsal do dějin evropské politiky jako den, kdy jsme vstoupili do nové éry. Tato éra je definována evropskou svobodou, suverenitou, mírem, prosperitou a hodnotami. Toto řekl Robert Kikl a několikrát to ve svém projevu, sice obměněně, ale fakticky stejně řekl i právě Viktor Orbán. Co je zajímavé, tak všichni tři, a nejvíce to zdůrazňoval právě Orbán, na té konferenci prohlašovali, že centralizace a moc Bruselu, že je potřeba proti ní bojovat. Jestli si pamatujete, tak já jsem vám těsně před těmi volbami do Evropského parlamentu řekl jednu věc. A to tu, že Brusel má obrovské choutky a bude to chtít po těchto volbách provést na vytvoření Spojených států evropských nebo Evropské federace. A tito tři pánové, Orbán, Kikl i Babiš, to velice dobře vědí. Proto tam téma suverenity a odnětí pravomocí z Bruselu a převedení pravomocí z Bruselu zpět na národní úrovně zdůrazňovali mnohokrát a v podstatě to bylo úplně ústředním tématem celé té tiskové konference. Protože si velice dobře uvědomují, že s Ursulou von der Leyen a s těmito takzvanými liberály jakákoliv národní suverenita definitivně končí. Mimochodem, Herbert Kikl, tak ten, pardon, Robert Kikl, tak ten prohlásil a zaznělo to z jeho úst taktéž na té tiskové konferenci, ale on to prohlásil už dřív, že se zasazuje o zeštíhlení celého bruselského aparátu. Že je neuvěřitelné, že v Bruselu sedí, já nevím teď, kolik to bylo číslo, asi 50 tisíc úředníků. Parlament, který má přes 700 křesel, že to je moloch, který je potřeba zeštíhlit, a to drasticky. No a potom tam také hovořil o tom, které věci na té evropské úrovni a hlavně jakým způsobem je potřeba probírat a které nechat na těch národních státech. Takže to k tomu. Dále. Tato nová frakce se samozřejmě nemůže být založena, dokud nebude mít dostatečný počet zástupců politických stran z různých států, členských států Evropské unie, to znamená, potřebují jich minimálně, musí jich být 7, jsou 3, ale to, co vám v médiích nenapíšou a neřeknou, a to je to, co jsem si nechával právě na dnešní vysílání,
Tak za prvé, na té konferenci zaznělo, že celý vznik této frakce nové probíhal utajeně. Probíhal utajeně. A za druhé, myslím, že to prohlásil Orbán, že se neobává toho, že by tato frakce zůstala malou. Že by o ní nebyl zájem. On dokonce prohlásil. A teď, protože on byl z maďarštiny předabováván do němčiny. Pokud ten překlad byl naprosto správný, tak Orbán prohlásil, že do pár dní bude tato frakce největší v Evropském parlamentu. I kdyby to nebylo do pár dní, tak já věřím tomu, že tato frakce bude možná, protože teď jsou největší lidovci, ty pseudokonzervativci, ale pozor, i u těch pseudokonzervativců jsou strany, které jsou skutečně konzervativní, jenom se neměly kam správně zařadit. A já se domnívám, že ta zákulisní jednání, nejenže probíhala už předtím, ale probíhají stále i nyní, takže povedou k tomu, že z těch stávajících velkých frakcí ty skutečné konzervativní strany vystoupí a připojí se právě do frakce Patrioti pro Evropu, kterou, co si budeme nalhávat, fakticky vede Viktor Orbán. Takže uvidíme. Co se týče německé AfD. Německá AfD by podle průzkumu na YouGov, což jsem dneska četl, tak pokud by byly parlamentní volby, tak by AfD skončila druhá s 19%, ale bohužel první by s velkým náskokem z 30% zřejmě vyhrála CDU-CSU. V podstatě pseudokonzervativci, kteří nastartovali ten obrat té prosperity, nejenom Německa, ale v podstatě celé Evropy, protože na Německu, na německé ekonomice, že jo, ta unie závisí. A my hlavně, jakožto taková, řekněme, 17. spolková země Německa, jak někteří rádoby již takto otevřeně nazývají. Tak to byla právě Angela Merklová, která si asi vzpomněla na svoji výchovu z SED a převrátila tedy ten konzervativní směr Německa zpátky do tohohle šílenství, které probíhá. No a je to dáno zase tím, že lidé v Německu by třeba i to AfD volili více, ale hold ta média dělají svou práci v uvozovkách dobře a ty skandály, které jsou uměle vyvolané, tedy kromě takových excesů jako s tím kráchem, o čem jsme se tady bavili, tak bohužel odrazují ty voliče. Víte, teďkon měla AfD v Německu sjezd. A dopadl dobře. Já jsem čekal, že toho krácha vyhoděj z AfD. Bohužel nevyhodili. Nicméně se tam na důležitých pozicích obměnili lidé. Takže AfD má teď ve vedení, díky bohu, už opravdu lidé, kteří
rozumí reálné politice a nejsou to jenom, řekněme, nějací šovinisti nebo prospěcháři, nebo to je jedno. Což je dobrá pozitivní zpráva, ale oni měli teďkon sjezd v Essenu. Před tím hotelem, kde byli, kde ten sjezd měli, tak na ně čekalo 80 tisíc lidí. Antifa, prosím vás. Tam byli těžkooděnci všude. Museli tam dělat kordony pro ty politiky a pro ty členy AFD, aby se tam vůbec dostali do toho hotelu. Jednoho politika, který ještě ke všemu má postižení, že blbě chodí, to video koluje na síti X, tak tam skopli na zem, kopali ho tam do hlavy, hrozný, prostě něco hroznýho. Takže tak to vypadal právě ten sjezd AFD v Německu. Nakonec museli všechny vyvést z hotelu, těžkooděnci. Museli je vyvést z hotelu a odvést je na bezpečná místa, aby je ten DAF sfanatizovaný, demokratický, neušlapal a neumlátil. Bylo tam několik samozřejmě i zraněných policistů a podobně. Do Německa se vrátili Henleinovci, nebo Hitlerjugend, to je úplně jedno, jak to nazveme. Akorát si dneska říkají Antifa. Jsou to ještě takový zbabělci, že se ani nepřihlásí ke svým skutečným hodnotám a furt se musí něčím zakrývat. Média jim to kryjí, že jo, samozřejmě. Takže takhle to vypadalo. No, ale abych se vrátil zpátky k tomu Evropskému parlamentu, tak Alice Weidel, která zůstala předsedkyní AFD, tak prohlásila, že samozřejmě AFD se nebrání vstupu do této frakce, i když AFD má, řekněme, trošičku jiné postoje k Evropské unii, protože AFD by z Evropské unie nejradši vystoupila, což je samozřejmě naprosto relevantní v pořádku a já tento názor zastávám konstantně taktéž, čímž by ale museli za sebe opět převzít zodpovědnost zkrachovalé státy jako Itálie, vůbec celý ten jich, že jo, Španělsko a podobně. Řecko a ty by asi zjevně okamžitě zkrachovali, což ale mně je úplně jedno, protože ať si za svoje jednání a za svoji politiku každý bere nebo nese tu zodpovědnost, kterou má, a ne, že to budou za něj řešit a platit jiní. Takže jako já s tímhle, v tomhle směru teda s nikým slitování nemám. Ale přesto ta alternativa právě v podobě té frakce Patrioti pro Evropu, tak je asi nejschůdnější, ačkoliv oni chtějí nebo požadují změnu Evropské unie, fungování, nebo změny ve fungování Evropské unie a různé reformy, tak uvidíme. Každopádně u AFD je ta otázka otevřená, protože Alice Weidel řekla, že klidně zůstanou i rok nebo dva roky bez zařazení, jo? Že jim to nevadí. Ono, jak se říká, všechno chce svůj čas a někdy opravdu platí to heslo pospíchej pomalu. Co se týče Itálie, tak nyní se ozval Salvini, který
má, alespoň podle zpráv z médií, enormní zájem na tom vstoupit do této frakce, takže uvidíme, jestli se mu to podaří. No a my si ten zbytek ještě povíme po přestávce, protože dneska vysílám sám, takže já si tu přestávku udělám na 10 minut do 8:45 a já se potom budu těšit i na vaše telefonáty a na vaše zprávy, které už mi dneska chodí na telefonní číslo do studia. Já ho ještě zopakuju. 734 807 379. Klidně teď o přestávce posílejte SMSky a po přestávce určitě volejte, protože já jsem zvědavý i na váš názor, jak vidíte vlastně tu budoucnost a ty změny eventuální vy. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. Tak, vážení a milí posluchači, máme po přestávce. Já vás opět vítám při poslechu dnešního pátečního proudu Studia Berlín. A zopakuji telefonní číslo do studia 734 807 379. Mám tady už od vás nějaké SMSky, takže určitě svoje SMSky dále posílejte. Víte, že nemusíte pokládat jenom dotazy, ale mě zajímají i vaše názory, protože ty jsou stejně tak důležité jako vaše dotazy. A já jenom se vrátím ještě, nebo ne vrátím, ale ještě řeknu dvě takové maličkosti. Oni jsou to teda politicky velké věci, ale po nich potom už se budu těšit i na vaše telefonáty. Takže telefonní číslo do studia 734 807 379. Pojďme se ještě vrátit k té frakci Patrioti pro Evropu, protože, jak se tak říká, cítím v kostech, že to bude jeden z velkých hráčů současné politiky, toto uskupení, a že se budou ještě dít věci, o kterých si ani Fialův pětislepenec, ani kavárna nemá potuchy vůbec, co od nich čekat. Takže uvidíme. Nicméně, podle Orbána je jasné, že evropská politika musí být změněna, a to nejen podle jeho slov, ale i podle názorů samotných obyvatel právě Evropy. Jak jsem říkal, tak v těch volbách do Evropského parlamentu volilo změnu politického diskurzu, to znamená toho současného politického směru, 20 ze 27 zemí Evropské unie, kdy Orbán na té tiskové konferenci jasně zdůraznil, že tento trend ukazuje na silnou poptávku po změně mezi evropskými občany. Ale pozor, Orbán tam také řekl, že představitelé Evropské unie v Bruselu tuto změnu nechtějí akceptovat. Samozřejmě Ursula von der Leyen, celá ta nová evropská komise, předsedkyně Evropského parlamentu a další vysoce postavení lidé na té bruselské úrovni jsou proti reformám. To je prostě logický. Ale je zajímavé, co k tomu Orbán prohlásil, cituji, byl jsem v Bruselu a viděl jsem tam, že bruselská elita toto rozhodnutí nepřijímá. Nechtějí změnu, chtějí zachovat status quo. To není přijatelné. A je jasné, že pokud nevznikne síla na té evropské úrovni, která by byla schopná ten establishment politický zvrátit, tak skončíme během následujících 5 let v absolutní totalitě jménem Evropská federace.
Já doufám, že se tomu tak nestane. A opravdu je mi dnes už úplně jedno, jestli to zařídí Le Penová, Orbán nebo Babiš nebo kdokoliv jiný. Je mi to jedno, protože lidé ve volbách rozhodli tak, jak rozhodli, a tady není vůbec relevantní teď se dívat na sympatie či antipatie vůči tomu nebo onomu, ale tady je důležitá ta změna jako taková, protože jde opravdu úplně o všechno. Ovšem velkou peckou a velkou ránou politickému establishmentu, a myslím, že tam nebude mít radost z toho ani Péťa Fialovic a celý ten jeho ansábl, tak jsou kroky Orbána, který se s tím opravdu tak říkajíc nemaže. Mír bude jen tehdy, když ho někdo zajistí. To je citát Orbána. Orbán totiž to nečekaně navštíví Putina. Maďarský premiér Viktor Orbán je v Moskvě na setkání s ruským prezidentem Vladimírem Putinem po návštěvě ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského v Kyjevě. Orbán je v současnosti předsedou Rady Evropské unie, ale zdůrazňuje, že jakožto maďarský premiér byl v Moskvě kvázi sám. Mír bude pouze tehdy, když to někdo udělá, řekl Orbán v Košut Radio a dodal, že mír na Ukrajině nepřijde automaticky, ale bude vyžadovat vědomé úsilí. Citát: Z pohodlného křesla v Bruselu klid nevytvoříte. I když rotující předsednictví Evropské unie nemá pravomoc vyjednávat jménem Evropské unie, nemůžeme jen sedět a čekat na zázrak automaticky končící války. Budeme sloužit jako důležitý nástroj k učinění prvních kroků k míru. To je jádro naší mírové mise, řekl Orbán. Koho myslel Orbán tím nás, naší mírové mise? V rozhovoru pro Košut Radio Orbán dále řekl, že Maďarsko nemá žádnou pravomoc ani jako předsednictví Rady EU vyjednávat jménem Evropské unie. Můžeme analyzovat situaci a zjistit, jak daleko může každá strana zajít. A jakmile to uděláme, evropští lídři mohou rozhodovat společně. Rusko pokračuje ve výrazném pokroku ve válce na Ukrajině. Postupuje na všech frontách. Ruské ministerstvo obrany tvrdilo, že Ukrajina utrpěla ve středu až 2225 obětí a v úterý ztratila až tisíc, nebo měla až 1800 obětí. Mezi 29. červnem a 5. červencem ztratili ukrajinské ozbrojené síly údajně až 13 525 mužů, jak tvrdí ruské ministerstvo obrany. No a v dubnu ruský ministr obrany Sergej Šojgu tvrdil, že Ukrajina od začátku ruské invaze v roce 2022 ztratila téměř 500 000 vojáků. A ukrajinský generální štáb podle listu Kyiv Independent tvrdí, že Rusko od začátku invaze ztratilo na Ukrajině více než 540 000 vojáků. Tak. To, kdo samozřejmě ztratil kolik vojáků, kde na jaký frontě, pravdu se nedovíme, ani to není tématem dnešního dne, protože obě dvě země mají stejně zákaz ta skutečná čísla zveřejňovat, těch ztrát, takže to bereme s rezervou. Nicméně, to je ta druhá věc a tím se dostanu už k vašim dotazům. Já jsem nesledoval jenom tu konferenci té nové frakce Patrioti pro Evropu, ale samozřejmě, že jsem velice bedlivě sledoval i to předvolební klání Joe Bidena a Donalda Trumpa. No,
A protože ta politika je samozřejmě velice úzce propojená, zejména ta hospodářská, tak jenom takových pár postřehů. Za prvé, všichni víme, že Německo a vůbec celá Evropa byla úspěšná hospodářsky a vydělávala díky levným surovinám z Ruska. To je prostě nepopiratelný fakt. To je otázka obchodu, nikoliv nějakých sympatí nebo antipatí vůči tomu či onomu. To je prostě fakt. Mimochodem AFD ústy místopředsedkyně Beatrix von Storch někdy z před 14 dní, tak jasně deklaruje znovu obnovení dodávek energií z Ruska, to znamená ropa, plyn a další komodity. Co se týče, a proč o tom mluvím? Protože dolar americký samozřejmě je, no on není v ohrožení, ten je úplně v háji, co si budem povídat. Nicméně Trump řekl, že pokud se stane prezidentem, tak že bude hájit petrodolar. A taky tam řekl, že za jeho prezidentování Amerika těžila opět ropu a podobně. Co nám to naznačuje? Naznačuje nám toto, že éra fosilních paliv rozhodně neskončila. Že bez fosilních paliv to bohužel nejde a že ten obchod a vůbec celá ta ekonomika a na to navazující další věci, takže stálo na fosilních palivech. Je to logické, je to jasné a myslím, že průměrně vzdělaný člověk toto prostě chápe. Tudíž mě nepřekvapuje teďkon ta návštěva a zájem na tom ten konflikt ukončit, protože proč by měly státy pumpovat peníze do zbrojovek a živit tady válečnou ekonomiku, když tady státy a samozřejmě na tom prodělávat, protože je to placeno z daní lidí a víme, že čím vyšší daně jsou v tom státě, tím menší je HDP a tím větší je zadluženost, což je taky jasný. Donald Trump mimochodem prohlásil, že jeho snížením daní za jeho prezidentování tak šla ekonomika nahoru v Americe, což je naprosto logický. Tohleto by měl udělat a dělá každý normální politik. Bohužel ti evropští málo, kteří to dělají. Fiala ten to nedělá vůbec, ten dělá opak, to víme. Takže a Brusel těma svýma novýma ekodaněma, tak ten teda úplně v tom to vede. Jo? Tudíž my jdeme s Bruselem ekonomicky prudce dolů a ještě právě půjdeme, pokud se to nezmění. Protože peníze musí zůstávat u lidí, musí se dole točit. A ne, že se od lidí budou vybírat, lidi ty peníze mít nebudou a budou se posílat ven, za hranice, vyhazovat. Jo, tak jako se tomu děje nyní. Tak. Takže uvidíme, jak bude ta politická situace se nadále vyvíjet. Já samozřejmě předpokládám, a to podle informací z důvěrných zdrojů, že ta situace se měnit bude, že se může změnit dramaticky a otočit, ale bude to stát ještě opravdu velké úsilí. A samozřejmě hlavním faktorem budou lidé, jak budou na ty změny
reagovat. Takže to je ode mě k dnešním tématům vše a já jdu na vaše dotazy. A můžete samozřejmě i volat do studia na telefonní číslo 734 807 379. Tak, dobrý večer. Máte naprosto ve všem pravdu, pane Chytro. Vnímám to úplně stejně a je z toho na blinkání. Po převratu tady třeba intelektuál v uvozovkách pan Železný natahal v uvozovkách Esmeraldy, Dallasy a lidé odhodili nemocnice na kraji města. Spitomněli. Začali nakupovat nesmysly a přestali přemýšlet. Přestali přemýšlet o svých životech. Kuponovky jim zatemnily chamtivostí, mozky a tak dále a tak dále. Výsledek se dostavuje. Morální a ekonomická katastrofa. Svět zdebilněl. Ale jak z toho ven, nelze ani vytušit. Snad jen to nějak dožít. Myslíte, že se u nás podaří realizovat migrační pakt? Ať se aspoň vám daří. Marian K. Severní Morava. Tak já zdravím Mariana na Severní Moravu. A co se týče toho migračního paktu, no tak samozřejmě, že se tady bude realizovat. Otázka je, do jaké míry. Protože my tady máme, tuším, poslední čísla byla nějak 2 miliony Ukrajinců, takzvaných uprchlíků z Ukrajiny, takže já říkám takzvaných proto, protože rozhodně ne všichni jsou uprchlíci podle definice ženevských konvencí. Ale samozřejmě, že my jsme tím právně zavázáni, takže ano, budeme muset. A teď jsem vám, prosím vás, četl, že CDU-CSU německá, tak co se týče té migrační politiky, jo, já jsem to dostal přímo do e-mailu od jedné poslankyně, ano, ano, dneska. Tak oni chtějí provádění toho migračního paktu, kde hlavní důraz kladou na přerozdělování. A pozor, na přerozdělování těch v uvozovkách uprchlíků, které už v Německu mají. No kam si asi myslíte, že je budou strkat? Samozřejmě je budou chtít dávat k nám. A Rakušan, náš ministr vnitra, tak samozřejmě je bude vítat s otevřenou náručí, o tom není pochyb, protože podporuje ten migrační pakt a v podstatě ho spolu vytvářeli. Že? Takže ano, tady je opět zase, tady je opět ta otázka, do jaké míry a pokud se podaří, jestli vůbec se podaří právě provést ty reformy, protože v tomto případě by byl z migrací úplnej konec. Prosím vás, komentátoři na CNN Prima News, jo, tak ti po té debatě toho Trumpa a toho Bidena, tak se shodli na tom, že ani jeden z nich není ani vítěz, ani jako poražený. Oni se hluboce mýlili, protože opomněli jeden důležitý fakt. Ta migrace je katastrofální, a to zejména z bezpečnostního hlediska, a to jak v Evropské unii, zejména v Německu, tak právě i v USA. A v USA je to volební, řekněme, nebo je to téma voleb číslo jedna. Téma voleb číslo jedna. Protože ta migrace zahrnuje široký spektrum. Plynou do ní obrovský peníze, samozřejmě, že jo. Stát musí živit ty migranty a tak z kapes daňových poplatníků. Vysoká kriminalita. Samozřejmě teďkon problémy s integrací a zařazením na trh práce a tak dále. My to vidíme v tom Německu.
Tam je drastická krize, za prvý bezpečnostní a za druhé s nedostatkem bytu. Takže Němci teďkon budou chtít se těch migrantů zbavit. Budou, protože oni musí. Oni musí. Jo? Takže ano. Tak, jdeme na další SMSku. A jak jsem říkal, klidně volejte. Dobrý večer. Trefně pojmenováváte situaci. Nestačím se divit. Bravo. Rebelka Karla z Havířova. Děkuji. Je, tak děkuji moc. A zdravím do Havířova. No, já jsem tohle to vysílání v podstatě udělal, jak se říká, z hlavy. Protože tím, že já tu politiku mám i pracovně od rána do večera na stole, tak si myslím, že by pro vás mohlo být právě zajímavé se s vámi o ty poznatky a to dění takovýmto způsobem podělit. A pravděpodobně to budu dělat takhle každý pátek. S výjimkami, protože já strašně rád vysílám s Vladimírem Kapalem, takže s tím určitě budu. Tak dobrý večer, pane Zdenku. Proč není ve frakci Patrioti pro Evropu také Robert Fico? Ha! Děkujeme za vaše úžasné vysílání. Zdraví Eva. Tak. Já jsem na to úplně zapomněl. Takže děkuji tady paní posluchačce Evě. Co vím, tak ta jednání s Robertem Ficem probíhají. Probíhají a nemělo by nic bránit k tomu, nebo v tom, aby do té frakce Robert Fico vstoupil. Já si myslím, nebo takhle, podle mých poznatků vše naznačuje tomu, že tam vstoupí, protože socialisti ho vyhodili ze své frakce. Nemyslím si, že by zrovna ho přijímali zpátky s otevřenou náručí. Nevím, jestli by Robert Fico i sám, jakožto teďkon velice, řekněme, výrazná politická osobnost, riskoval u svých voličů ten návrat tady do týhletý ultraliberální frakce. To nevím. Taky o tom mám pochybnosti. Takže tady jsou ty vyhlídky relativně dobré. A jak říkám, opět co z toho politického pozadí vím, tak by tam vstoupit mohl nebo měl. Ale jsou tam nějaké, řekněme, dílčí body, se kterými oni se neúplně shodnou. A záleží na tom, jak nakonec ty dohody a jak ta shoda dopadne. Ale myslím si, že by smer do té frakce vkročit nebo vstoupit mohl. Víte, já se domnívám ze strategického důvodu, že teď bude chvilku klid. Teď o té frakci Patrioti pro Evropu moc neuslyšíme. Minimálně do doby, než Maďarsko vlastně ukončí předsednictví Evropské unie nebo Rady Evropy, nebo Evropské rady, pardon, ať jsem teda přesnější, protože v tomhle tom mezidobí právě budou probíhat ještě další a další zákulisní jednání s dalšími politiky a hlavně stranami. A já tak nějak předpokládám, ale je to prosím vás opravdu jenom můj předpoklad, jo? Že poté, až
Tam bude panovat ta jednotná shoda, nebo ty dohody budou uzavřeny. A samozřejmě vše to bude probíhat tajně, protože jak Orbán i na té tiskové konferenci prohlásil, tak vlastně vytvoření této nové frakce probíhalo za utajení. Tak já si myslím, že přijde najednou velký boom, velká rána a spousta těch politických stran, respektive jejich zástupců, že jo, těch europoslanců, tak dávale těm frakcím, ve kterých jsou nyní, a právě přejdou do té frakce Orbánovo. Plus tady máme ještě několik desítek, po těch volbách jich bylo 50, já nevím, kolik jich tam zbylo teďkon, europoslanců, kteří vlastně nejsou zařazeni do žádných frakcí. Jo? To neznamená, že nespadají pod žádnou politickou stranu, ale nejsou zařazeni do žádných frakcí. A tam je taky mnoho politických stran, se kterými pravděpodobně právě Orbán, Kikl nebo možná i Babiš vyjednávají. A nakonec uvidíme. A ono zase těch 50 poslanců vůbec není zanedbatelné číslo. Jo? Vůbec není zanedbatelné číslo. Tady se akorát nesmí stát ta chyba, kterou dělalo právě bohužel AFD, kdy Krách tedy si hrál na krále Kazi světa v tom Evropském parlamentu a snažil se tam strhávat zaprvé, tedy údajně, jo, ty svoje nebo ty poslance, tak říkajíc na vlastní stranu, a hlavně on chtěl všem velet a všechno řídit. Jo, tak pozor, tady by u těch tří, jak Kikla, Babiše, tak Orbána, teda takový člověk těžce narazil. Takže já z toho důvodu taky ty vyjednávání určitě nejsou jednoduchý. Mimochodem, tady ještě stojí za zmínku, a já to, prosím vás, nemyslím teďkon jako urážku, ale všichni tři pánové, jak Kikl, tak Orbán, tak samozřejmě Babiš, tak jsou nejenom podle výsledku tedy těch posledních voleb, tak jsou nejenom úspěšní politici, ale oni jsou i úspěšní, řekněme, biznismeni. Protože Babiš má to svoje impérium, že jo, to víme. Orbán, ten má taky svoje impérium. Jo, to nevím, jestli o to máte poznatky, ale ten má taky. To je v podstatě něco v bledě modrým. No a Kikl je, ten má to svoje. Takže oni jsou v podstatě i jako těžcí biznismeni. Víte, mně se strašně hnusí, a to se mi opravdu hnusí, jo, ať si každý myslí o Babišovi, co chce. Já ho taky, jako vysloveně, že bych ho měl nějak v lásce, nemám. Ale ještě víc než Babiš se mi hnusej lidi, kteří mu závidějí a kteří se neustále otírají o to, jak je bohatý a kolik má firem a podobně. To je, z toho totiž mluví taková ta hnusná, odporná závist, která prostě, já nevím, proč je v nás pěstovaná. Já se s tím setkávám každý den samozřejmě, ale já třeba takovej nejsem. Jo. Mně je to úplně jedno, ať si má tenhle ten miliony nebo miliardy. Mně je to úplně jedno, já mu to přeju, ať je má. Víte, já osobně bych třeba takovým měním disponovat nikdy nechtěl.
protože ono disponovat takovým měním představuje i strašnou zodpovědnost a hrozný tlaky. Jo, ať už v tom obchodě, nebo právní a podobně. A to jako, to já opravdu nemám zapotřebí. Takže mě strašně vadí toto. Mě strašně vadí toto. A teďkon, jak vlastně oznámili vznik té nový frakce, tak okamžitě i na toho Orbána tam začaly plivat jedy a špínu, že on je oligarcha a že on má ty svoje firmy, že je to samý jak Babiš, že on je má roztrkaný po svých známých. Ježišmarja, no a co? Tak ať si je má. Tak ať si je má. Víte, radši člověk, který má firmy, který má mění, který má takovýhle biznis, ale tu politiku dělá alespoň v nějakých mezích i pro ten stát. A protože Babiš je biznismen a ekonomiku má zvládnutou bravurně, protože jinak už by asi dávno zkrachoval, tak samozřejmě i ten státní rozpočet, i ty finance a podobně podle toho vypadaly. To samý Orbán, u Kykla nevím, tam je to trošičku něco jiného, politicky, k tomu se za chvilku dostanu, ale pokud to dokážou využít, alespoň takovýhle nějaký svoje znalosti v rámci fungování, nějakého zdravého fungování toho státu. Ježišmarja, tak ať to snad použijou, když je to jedno, ne? Když je to spíš ku prospěchu. Než tady takovýhle vysfiala, který tady jede přes neziskovky, tahá tady miliony, desítky milionů přes nějaký neziskovky, tady barmský ženy a podobné věci. Ohání se těmi jejich hodnotami. A škodí. Jenom škodí. Takže mně se tohle trapný, hnusný, závistivý plivání opravdu nelíbí a hnusí se mi. Jo? Protože pokud má někdo nějakou faktickou kritiku slušnou, tak v pohodě. Ale tohle teda, to je opravdu primitivismus. Tak. Máme tady ještě čtvrt hodiny do konce, takže posílejte dál zprávy a jak říkám, klidně i volejte, už můžete. Protože já už tady mluvím hodinu a půl sám, tak ať nemluvím sám. S tím, že jo. S tím, že my se ještě můžeme podívat na jednu taky úplně mega důležitou věc. Ono těch témat je strašně moc, ale protože už není tolik času, tak já nechci načínat něco velkého nového. Nicméně určitě jste zaznamenali taky tu novinku, kdy Evropská unie prostřednictvím Evropské komise Urzuly, takže tady zahájili přístupové jednání Ukrajiny a myslím, že Moldavska do Evropské unie. Což by bylo úplnou katastrofou, pokud by se dostali do Evropské unie, protože Ukrajina, naprosto vyrabovaný, skorumpovaný stát, zadlužený, by znamenal obrovskou zátěž pro celou Evropskou unii, samozřejmě i pro nás a hlavně pro daňový poplatníky.
Ovšem Zelenský nyní slaví takový docela dost zásadní neúspěch. Ozvali se totiž z NATO, kde prohlásili, že Ukrajina je příliš skorumpovaná na to, aby se do tohodle svazku přidala. Samozřejmě EU krati v Bruselu se v současné době snaží vykreslit zcela skorumpovaný Zelenskýho režim jako méně skorumpovaný než je, aby si vydláždili cestu do důkladně skorumpované EU. No, v NATO to tedy alespoň prozatím nefunguje. Nedávno totiž prohlásili, že Zelenského režim je příliš skorumpovaný na to, aby se přidal k této alianci. A není žádným tajemstvím, že skorumpovaná je i Evropská unie a Brusel. Viz ten korupční skandál von der Leyenový, který se bohužel zamete pod koberec. Teď mám na mysli ten obchod s Bourlou, ředitelem Pfizeru, přes SMSky. 30 miliard eur, který jsme my spolu zaplatili, tak Leyenová přes SMSky takhle poslala pěkně Bourlovi, takže výborný. Tím, že má imunitu, tak před soudem bohužel neskončí. Nicméně jak víme, tak tohleto to nebylo poprvé. A máme tady telefon, tak počkejte, já si nasadím sluchátka. No, ale musíte to nechat zvonit delší dobu. Já nemám tady opravdu, když to necháte dvakrát zazvonit, tak nemám šanci vám to zvednout. Jo. Takže pokud budete volat, tak volejte, ale nechte to prozvonit aspoň třikrát, čtyřikrát. Tak. Doufám, že volající zavolá zpátky. Jakkoliv jsou tedy šance Zelenského na vstup do EU manipulovány, tak vyhlídky na vstup do NATO vypadají rozhodně špatně. Zdroj z amerického ministerstva zahraničí totiž řekl pro The Telegraph, tak já se k tomu dostanu potom. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Vratislav z Jižní Moravy. Já bych měl jenom takovou připomínku. Já bych dal bacha na syna Marie Le Pen, protože ta má podle mě jenom zarubem to, aby Francie ekonomicky přeskočila Německo, aby vládla Evropské unii. A tím pádem frakci ID využila k tomuto. Já s váma souhlasím, pane Vratislave, díky, že to říkáte. Protože ty zájmy Francie prostřednictvím Marine Le Pen jsou přesně takový, jak o nich mluvíte. Je to tak? No a tady té nové frakci těch východoevropských států bude asi hrát první roli Orbán. Trošku bude brát o místo Fico s naším Babišem. Jako v druhé línii. Dobře, pane Vratislav. Uvidíme dál, jak se to vyvine. Jo. Děkuji za vaši práci a přeji všem posluchačům i vám pěkný večer a pěkný víkend. Naschledanou. Pane Vratislave, díky za zavolání. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, to bylo perfektní, že pan Vratislav teď zavolal, protože mě ještě přivedl na jednu důležitou informaci, kterou jsem vám chtěl říct a zapomněl jsem na ní. Ale díky panu Vratislavovi jsem se na ní vzpomněl. Pamatujete si všichni na V4-ku. A všichni si určitě vzpomenete na diskuze
které se týkaly rozšíření V4 i o Rakousko. Vytvoření takzvaného středovýchodního bloku, který by konkuroval tomu takzvanému západu, jako je Německo, Francie a podobně. A když se na to podíváme, tak tohle to samozřejmě okamžitě zavrhnul Petr Pavel, jakmile nastoupil do, nebo ještě tuším, to bylo těsně, než nastoupil předtím do prezidentského úřadu, než byl zvolený. Ten řekl, že V4, tehdy tuším, že V4 snad ne, nějak, že to je zbytečný, nebo co, něco takového. Ale co se tady formuje prostřednictvím týdle nový frakce? Je tam zastoupený Rakousko, je tam zastoupený Maďarsko, je tam zastoupená Česká republika. Pokud tam bude zastoupený za Smer Fico, tak je tam Slovensko. A pozor, ještě tam probíhají jednání s Polskou PiS. A to by byla právě už ta V4 rozšířená o to Rakousko. Tady z toho je vidět, jak je to teď vysoká hra a o co vlastně, nebo to napovídá, o co se tady teďkon snaží vlastně Orbán a že jo, Babiš, Kikl a podobně, co se tady snaží vytvořit. A s uvědoměním, prosím vás, toho, že se jedná o politiky, kteří mají největší volební preference, největší sílu v těch daných zemích, tak zapřemýšlejte, prosím vás, každej z vás nad tím, že pokud se v tomto formátu spolčí na té evropské úrovni, tak i kdyby neměli tu početní sílu, co oni můžou začít dělat už jenom z té pozice tohodle toho spojení. Ono samozřejmě to není V4 jako taková, že jo, to uskupení, jo, myslím jako formální. Já to teďko nazývám V4 jako zastoupením těch států plus tím Rakouskem. Ono totiž tady ty liberálové, nebo ti takzvaní pseudoliberálové narazili. Oni narazili s tím, s tou svojí arogancí, že opozicí opovrhovali, s opozicí nevyjednávali a v podstatě každému, kdo nešel s nimi, tak ho likvidovali. Jo? A to je jedno, jestli mediálně, nebo ekonomicky, nebo jak jinak. To je jedno. Nebo prostřednictvím různých neziskovek, antifou, napadáním, útoky. To je jedno. Ale tady, pokud se vytvoří takovejhle, nazvíme to třeba spolek, který bude mít ty nejsilnější politický zástupce z těch daných států, tak oni se můžou dohodnout. My prostě se tady v těchto těch otázkách tomu Bruselu vzpříčíme a prostě se na něj vykašleme. Víte, ono, když se vzpříčí jeden stát, jako například Maďarsko, v otázce migrace nebo v otázce LGBT, tak ten Brusel mu krásně šlápne na krk. Jo? Krásně mu šlápne na krk. Prostě mu nepošlou peníze tomu státu a podobně. Jenomže když to udělá celý středovýchodní blok evropský, tak to už si Evropská komise sakra rozmyslí. Jestli bude vydírat ty státy takto dále, anebo nebude. Takže pozor, tady nám může, pokud to nepokazí, pokud to opravdu Babiš, Orbán, Kikl a ti další, co tam vstoupí, pokud to nepokazí, tak tady budeme mít obrovskou protisílu právě proti
tomu Bruselu. A já jsem za to, aby tam vstoupil i PiS a jsem za to, aby tam vstoupil právě i Smer Roberta Fica. A to potom máme tu pomyslnou V4 s připojením Rakouska úplně v kapse. A pak to začne lítat. Takže já tenhle sen projekt, ať už máte Babiše rádi nebo nemáte, podporuju, protože my žádnou jinou sílu teď už nemáme. Ještě uvidíme, jak to dopadne s tou ID frakcí, protože to je opravdu srdeční záležitost. Tak doufám, že tam se to nějak taky vyvine. A je, teďkon voláte, ale já už bohužel musím končit za 20 vteřin, takže už vám telefon nevezmu. A uvidíme. Vážení a milí přátelé, pokud některé z vás můžu takto nazvat a posluchači, děkuji vám za pozornost. Budu se s vámi těšit ve středu při aktuálních zprávách opět naslyšenou a příští pátek si zase společně popovídáme. Dobrou noc.